Je pondelok, 20. november, rok 1989. V Brne sa na námestí Slobody koná prvá demonštrácia, ktorú prídu podporiť tisícky ľudí. Práve tieto významné udalosti si pripomína akcia Brněnský 17. V pořádání takových akcí spatřuju důležitost především v tom, že si opakujeme často tu historii, co se vlastně stalo. Historie je v dnešní době velmi často překrucovaná. Pamätnej akcie sa zúčastnili aj ľudia, ktorí boli súčasťou novembrových udalostí. Já jsem se zúčastnil osobně těch demonstrací na Václaváku. No a na to se nedá asi zapomenout nikdy. Jo. Hlavně kvůli dětem jsme šťastní, že žijeme ve svobodném státě. Súčasťou programu boli aj diskusie na tému istota, ktorá bola aj hlavnou témou tohto ročníka. Medzigeneračná debata v knihovne Jiřího Máhena otvárala otázky, ako čo trápi mladých, našich rodičov, prarodičov aj detí. Tak určitě mě to ovlivnilo, jelikož moje máma tu dobu hodně prožívala. Vlastně kvůli kádrovému posudku nemohla jít na výšku, takže hodně jako skrz moje dětství mi bylo připomínáno, že mám mnohem víc voleb. Na ulici Kobližná sa nachádzala zóna neziskových organizácií a univerzít, na ktorých nechýbal ani stánok Masarykovej univerzity. Zásadným bodom programu bola reťaz podaných rúk. Chceme tady tímto aktem připomenout 26. listopad roku 1989, kdy takovýto lidský řetěz právě vedl z centra Brna do věznice v Bohunicích. Šli právě takto jako přivítat vypuštěné politické vězně. Presne o 17:11 znela námestím Slobody kľúčová skladba Modlitba pro Martu a v jej zápätí aj česká a slovenská hymna. Dál zůstává s touto krajinou. Na pódiu sa vystriedali významné osobnosti, medzi ktorými boli aj pamätníci. No, že jsme se i báli, že jo, co bude, protože jsme nevěděli, jestli ta policie zaútočí, nezaútočí a tak. Vyvrcholením festivalového dňa bol už tradičný lampiónový sprievod, ktorý začínal na námestí Slobody a vyústil až na Kravej hore. Od udalostí, ktoré priniesli koniec nedemokratického a represívneho režimu, uplynulo už 36 rokov. Nielen v Brne ich myšlienka a dôležitosť stále pretrváva. Pre Muni TV Júlia Sepešiová a Anna Sviatková.